na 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 na. Byli jsme spolu jenom několik chvil, podivný nepokoj tu po tobě zbyl. Říkám si, tohle se mi snad jenom zdálo, vůbec tě neznám, vím o tobě tak málo. Jsi krásnější než růže, jsi žár, z níž mám teď kůže. Jsi dálka, v ní se ztrácím, jsi nestála jak tažní ptáci na oknortě. Lud! Ale tu viditeľne vidno, že vie, o čo ide. A sa nekúkaš, nepovedá. Figurant, výstup! Všetko sa tak, ako si robila, aj začúvaj. Aj začúvaj, aj to vzrojom, len nepovedá. Mokný, ak sa nedíva poď. Janko, keď dá dole ruku. Thank you.
Ćao.